Tak jo, já jdu na vzlet. Já už si taky. Taková nejvýhoda, když přežiješ a nechceš si kazit kariáčko, fuck jo. A už jsi kousek od letiště. No, s bingo fuelem tady. No, no. No, no. Moc jsi to na tu forsáž tlačil. No, bohužel. Nešlo nic. 14 a 2.18 byly hungry, no. Možná 1.15 tak. Celková, tady to je pojížděcí asi, ne? To je jedno. Je to blíž. Jo. Tak jdu za tebou, jo? Hm. Já už teď, jako myslel jsi jako společný vzhled, já jsem jako na to už dupnul, sorry. Netušil jsi ještě tak blízko, upřímně. Jak bych počkal. Ale jako trošku méně se to škube, jak mám víc ramky, ty jako... No ještě, aby ne, sežrat, to je to. Ale já teda ještě tak ubral pod Buster, jo, ať nějak. A jak jsem se kouknul na ten procák, tak mi to botl nějaký procák, no, ty ramky. Přetaktuj ramky ještě, jestli Co mi dělá letadlo, ty vole, co to je zase? No, byl jsi za mnou, takže jsi asi dostal do wake turbulence? Já, turbulence, ty vole, no, to tady je moc daleko. Ty vole. To buď ještě rád, že jsi nestartoval za C130, ty vole, to už bys byl úplně jako... No, ono je to někde vyplíne, ty vejky. No, jako, poslední devou mám jako zkušenosti, že na většině serverech už to zapnuli. Dobrý, já zrychlím. Ty nebereš na tu 33 plnou výzbroj? Ne. Moc těžký. Moc těžký, jo. A snažím se vždycky spálit aspoň třeba... Prostě, abych měl třeba 6 tun, ty vole. Helkve, a ty takhle brzdíš, jo. Já nebrzdím, ale tím furt stejně. Aha. Já jsem ti říkal, že neletím na Buster, abys mě dohnal, a teď jsem jako před 30 sekundama zpátky dal Buster, že? Ono to chvilku trvá, než se to rozletí. Prej brzdím, ty mě celou dobu doháníš, potom pro mě proletí a ti říká, že brzdím, ty jo. Ty brzdíš. Jsi takový ten roadrunner, ale mít. I tak nějak, ty. Nic, ale letěl bych tím letím kurzem 3.0 0 a bysme trošku taky obletěli malinko jako zprava. Jo, 3.0.0. Tak si to užijte, pánové. My se jakože pokusíme, no. Ale letí mi to nějak pomalu, mi trošku přijde na to, jako já stoupám hodně, ale... Mám všechno zasunutý. Stejně to letí pomalu. Tady je vlastně povolený exterák, že? Dobrý, no, co ještě ukazuje Bobě, já se kusím. No, jak se přepíná mapa na magnetické hry. To je, proč nevidím, ty vole, na tom radaru, vole, co je? Hele, Festře, čteš mi jako myšlenky, jo. Přesně tak jsem slyka cíkl celý ten minulý let. Vy tam, Fox 3 kill, a já, tamhle něco je, ne, zmizelo to, ok, tak nic. Hele, něco, ne, je to pryč. A prostě mezi tím na tom datalinku vidím, kolem mě jsou asi 20 km ode mě 3 nepřátelé, hele radare, možná jednoho z nich by si mohl i... A potom, když jsem konečně toho jednoho našel, tak mi zaletěl za horu. No. A ty jestli neuhneš, tak je po tobě. Doufám, že neuhn, ty vole, tam kolik jich tam je. Všichni. Sexy, ty seš na mý levý? Já jsem teďko na tvých 6. Jo. Já tě ztratím, já už tě vidím. I čmoudíme, ty jo. Tak jo, hele, já začínám teda pátrat radarem v high pulzech. Neklacneme, ať nejsme tolik vidět. Asi jo.
Dobrý, já pustím autopilota, začnu teda klesat. Jako nejlepší by se to mělo, kdybyste byli dva vysoko, dva nízko, no, ale tak nejsme tam ani ve 4. Dobrý 16, hezký dribbling. Kolika končí ty malování? V 5 kilometrech, možná ještě nic. Ti řeknu. 7,5 bude za chvíli. Port málo, ok, tak ještě níž. Jak na radaru už mám jako nějakých 40 km od nás, bandity, radarový kontakty, jak blázen, spousta jako rušení. Můžu vám dělat GTI, jak na chvíli, jestli chcete. Ale tam je takovej bordel, že já nevím vůbec, jestli to má cenu volat. No, tohle je říkám. Enemy tam, jdi sever. Spíš jako když už po tobě letí ten Amram, tak ti jako řekne, hele, jako umřeš, anebo hele, ještě to zkus zachrání. Ale umřeš, jo. Tak jenom, hele, před tebou 5 kontaktů, jsem. Dík. Můžeme vytrimovat, aby to klesalo, to letadlo, moc se tomu nechcete. Já mu udělám G-Swag, to bude prdel. Neumím ho dělat, tak. To není složitýho. Tak počkej, zůstavu. Dobrý. Stali jsme malovat Mike někdy první. V 6. Tak Mike, hele. 2, 4, 8 máš... Jo, o těch vím. Kontaktů. Spíš mi řekni, jestli není něco přímo na mý 12. schovaný v těch horách. Dobrý, tak. Všechno, co jsem potřeboval vědět. Všechno je 2, 6, 4 doleva. Tak, napínám výškovýho autopilota. Nalítáme na ně zleva teda. Oni se starají o ty, co jsou... Já na to spolíhám, já bych jako potom nejradši jako šel na EOčko prostě na ně z boku, jo? Takže já ještě prostě budu furt pokračovat rovně. Uh-huh. Spíš mi řekni, kdyby se nás začal někdo zajímat, jako jo? No jo, koukám. Zatím vás ignorujou. Jeden letí severně, ale ten defenduje, takže to asi. Tak to jeden na nás stačil hot, ale ten spíš jako manévruje pryč, předpokládám. No. Jo, ten defendí. Jeden střílí 120. Jo. Jste ještě daleko. Nejbližší target je 51 km. Mhm. No to není něco, co by za optimálních podmínek kamerám nedoletěl, ale... Budeme dělat, ano. Že jsme daleko, ano. Mají vlastní problémy, takhle to řekl. Já na to spolíhám tak trochu. Máš vyplý radar? Jak... Že? Jestli máš vyplý radar, já jdu pasiv, jo. Já ho mám právě zapnutý, právě jsem se s tebou chtěl domluvit, takže jo. Klidně běž na pasiv. Hele, tak já udělám bait a ty můžeš pálit, když tak. Ať pálí po mně, já defendím a ty můžeš střílet. Jo. No a jak daleko jsme od jejich POčka dosahu? 100 km. To jsme zpěvat. Tak jsme v pohodě. Hele, tak co SX, už to stočíme vlevo na ně? Takže nějaký tady vnější range, to je nějakýho POčka. A, se vyhodil flare, sorry. Moje chyba, jsem zapomněl, kde mám... Nikdo nevidí. Já mám všechny... právě překybindovaný ovládání, jak jsem to poplet. Ale tak 3 to... targety, jo. 2, 2, 3, 54 km beaming left. Mhm. Sexy, ty máš R77 nebo ne? Ne. Ne, ty máš že o 33, takže to je nemá. Jo, ok, ok. Jako teoreticky, buď vás můžu poslat jako za ně, tam teď přivítá jedna F-15, anebo do nich, no, jako... No a tak nám hlavně řekni optimálně, kdy do nich máme stočit, protože my teďka máme docela omezené informace. Teď už je máte přímo na jihu. 1,98, 58 km máte 4 a 2,33, 74 km máte 1. Všichni jsou beaming left nebo cold. Mě právě zděsí, až oni se stočí, protože budou defendit, najdou nás a pošlou do nás, že jo, a zároveň jim z druhé strany přivítávají posily. Jako možná už to točte pomalu na jich, hele. Dobrý, tak jo, sexy, točíme, jo? Já vás kdyby nás stáhnu, kdyby na nás někdo letěl. Vám říkat, kdo bude hold. Dobrý, takže teďka jdu taky pasiv aktuálně. Nějakých 2.00, hele, to točte. Letíte jako přímo do nich a můžete potom defendit buď doleva nebo doprava.
protože tři od nich se starají o tři naše, takže ty se tam sestřelují. Takže 2-0-0, jo, letím. Mhm. Mám ERA, EOčku, kontakt. Ale je hot jo. Na vás, 2-1-0-52 toho hot mám na EOčku. Mhm, je to F-18, stoupá. Jo, skvělý. Je v 5 kilometrech, 5,5 kilometru a stoupá. Dobrý, můžu posílat Fox jedničku, SXS? Ještě vás neví, ale nejspíš podle... Neví, jo? No, neví. Je jakože flanking left, teda flanking tak left. Hele, já jdu doprava, jo, dělám návnadu, jo? Jep. V 6 kilometrech, 6,5 kilometrů, 7 kilometrů, je už mírně návnadu. Držím ofeočku, krásně, dobrý. Je jediný cíl v okruhu nějakých... Jo, datalink potvrzuje, dobrý. Ale ten vůbec netuší, já možná po něm pošlu ETčko, hele. On ještě netuší. No určitě ETčko. Zatím nemění kurz, furt ETčko na cestě. Vidím, že na nás točí, ale zleva další banditi. Jo, točí možná. Hele, já vidím pořád optimál, letí na něj, vypadá to, že ho hitne, jestli nevyhodí flary. Hele, já už defendím pravou, jo? Ale mírně opravuje kurz k vám, jo? Tak bacha, mírně točí k vám. Jo, ještě ale ten nás neví. Ale ještě nejspíš neví. Good tracking. Ty vole, tady je. Splash. Good kill. Good, tak, ale jeden je za náma, ne? Další kontakt, 1.8.8, 36 km hot na vás. Jdu doleva, jo, vidím. SXy, ty si ber 2.1.9, 48 km. Je flanking. Ten je vysoko, jdeme tady na toho. Já točím teďkon, pokračuji do tu pravou, já levou. Jo, tak bacha, ale ty, má toho už docela blízko, 1.7.6, no. 30 km. Takže jdeme potom nízko, jo? Jo. Je v 18 metrů, klesá, rychlej. Je hot na tebe, sexy. 21 km. Mám ho. Mám ho loklýho ETčkem. My tebou už pálím a... Střílem. Okay, vidím odpal, od něho nic zatím nevidím, jo, ale čekuj si to. Odpal. Jo, mám odpal. Aim 120 a jo, dvakrát aim 120. Je, zkus noč, hele. Těchle, to tě asi trefí. Já, dostal mě. Ale jo, máš ho. Jo, dostal jsem ho. F-15. Dobrý, Majku, další cíl. Máš ho? No, já ho furt vidím letět a točí. Jo? Tak ho já mám poškozen, F-15. Já ho nevidím. Teď mi zmize. Jo, tak dobrý. Majku, kontakt, intercept 194, 35 km. Je beaming left. V 10 000 klesá. Ještě jednou ten kurz na něj? 2.0.0, 30 km. Jo, vidím ho. Točí hod na tebe, je strašně vysoký. Potřebuji asist. Počkej, kde jsi ty? Ne, dobrý, nepotřebuji, ale honíme na mě tady, víš. Tetečko na cestě. Potřebuji jenom asist, kdyby byl ohrožený. Jsem tam mrknout. Za tebou nikdo není, hele, zatím. Jsi clean, hele, můžeš chaseovat. Okay. Řekni mi, jestli... F-15 točí defensiv. Majku, F-15 točí defensiv. Točí hold zase. A to ETčko voní jde? Spíš trash. Trash? Jo, ztrácí rychlost strašně. Nedohletí. Je v 10 kilometrech. 1.8.5, 9 kilometrů. Fox, tu. Točí levou. OK, točí zase hold, tyba, já nevím, co dělá. Jste hodně blízko, jo, bacha na střely, já ti nesmím ani říct. Splash. Good kill. Dobrý, ale něco jde po mně, já defendím. Je dost daleko, ale jestli to není střela. Jinak ten kontakt 2.8.5, 35 km za tebou. Kontakt před tebou, Majku, 1.3.8, 38 km. Přede mnou? 5 000. Tve, co to honím za letadlo, to letí, vole, jak střela? Ale intercept je 1.5.0, 28 km. Počkej, já vidím teďka přímo na 12. 1.4.0 něco. Jo, to je on. Jo, okej. Okay. Je beaming right, hele. Jo, ten za tebou je tam sám. Střílí, ale to je daleko, neřeš. Dobrý, je tam ten, po kterým jdu, je sám, jo? Nemá ho můžu kdo pomoct. Je tam sám, okay. Nic tam jinýho není. Akorát, pro nás je tě jeden, takže potom escape... A dohání mě, nebo ne? Je 34 km. Daleko. Já potřebuji vědět, jestli se blíží, nebo ne. Počkat. 1100, ne, udíkáš mu.
Okay. Takhle, jste rychlejší o 300 km za hodinu. Dobrý, paliva dost, tak já honím tady toho týpka, který se chce schovat do hor zivně. Akorát bacha, jo, jakoby točíš to doprava směrem jako k němu. No jasně, sebe, on ustupuje domů, já to chápu. Takže, co nejrychlejš, utíká ti, jo? Mírně, ten před tebou. Utíkám, já ho týka ztratil z EOčka, on je za tou horou. 2-1-5, 18 km. 2-1-5, 18 km, kápy. Je přímo nad tou horou nebo v tom údolí, já nevím, já to nepoznám. Počkej. Jo, jo, vidím ho, vidím ho, mám ho. Na tebe letí, jo? Ten je ještě safe, to je ještě daleko. Co? Ale já když po něm pošlu Fox jedničku, až nemanévrovat z defendí, on mi teda ulítává, jo? Ale jestli chceš to otočit na ten hot cíl, který je na tebe. To je ale risky, jako co? Buď to Fox otoč van. Pryč, anebo stříl, nebo otočíš na ten dobrý. Okay. Já zkusím tu jednu Fox jedničku po něm hodit, ona jako... Střílí po tobě ten 120 na 15 mil, takže defendí jich. Jeho východ defendí. 1, 2, 3, touch cold. Hmm. Už nestíháš. Jde ještě na život. Jde od nás. Hele, first ray, jestli můžeš, 2, 5, 9, 126 km. A Majku, ty zkus otočit plus minus nějakých 0,95 a let tím kurvem. Já letím tak, aby po mě nemohl poslat další Fox trojku a trefit se ideálně, že? On je daleko, jakoby na cold range. OK. Takže 0,95 je akorát. Rozumím. To je tady uháčko, to asi nic. Dobrý, ten jeden letí domů, ten to přežil. No a tam ten... Letíte paralelně k sobě, no. Festre, hele, ty máš ten kontakt na 263 118 km. Majku, nejbližší cíle o to... Já, já zkusím stočit zpravo a jít... Jo, otoč to do něj 34 km. Útočí na dva naše, takže si safe. 3-4, dobře, oprava 3-5-0, 39 km. Je cold, otočí cold. Tady má na sebe střelu? To jsou amrámy, který jsou už mrtví. Je okej. Okay. Má 600 km za hodinu, jako ten, co letí. Takže jsem safe, jo? Měl by si, ale radši to toč trošku jako východně, ale na nějakých 0-2-5, jo? Já věřím, že jsi safe, ale jako... No, tak mi říkej, kdyby to bylo nebezpečný. Okay. Zatím jsi safe, jo, to asi trash, musím pojít. Ale já jsem na stíhacím kurzu za tím týpkem, ještě mám 2,5 tuny paliva. Ale přibližu se tam další, počkej. No možná... Já už to za chvíli budu muset balit kvůli Bénu, jo, ale... Ale další cíl do oblasti, jo? Já ho vidím, že oni si kam budou meržovat za chvíli ty dva. Jo, tak si ho liberálu přimer ten druhej. Ježiš, tady ten malý do té rakety, do toho Abramu. Ale spíš si zkus zaměřit ten druhej. Já mám strach, aby ten první nezvotočil, ale dobře, zkusím. Po něm letí Abram nejspíš. Náš. No, akorát, jo. Že toho druhého nemám na EOčku, že jo. No, protože letí Colt, jakoby. Tak hele, takhle, ber toho, co počkej, letí hod. Počkej, on neví o mně, takže... Ten, co letí hod, neví, no. No, ale toho nemám na jeho očku, že jo, protože není správně vytočený motorem ke mně. Teď letí hod na tebe. A do prčic. 338, 27 km. Je nízko, 1500 pod tebou. Tak toho, jo, už ho vidím. Oba dva jsou hod. No. Box one. Tak vystřela touch cold. Nějakých 0,95, hele, co nejrychlejší. Toč. Odpálo, pálí. Amram. Rozumím, tak já. 120 C-čka. No, letěj po tobě jeden Amram, no ty. No, hele, zkus se schovat, je hodně blízko. Jo, dobrý, defended. Okej, okay. Tak já už jsem... Všechny ty střely trashed. Jsem bingo. Letím domů, jestli to trashuju. Tak Fester, čekej, ten jeden se hele zabil. Okej. Okay. Asistovaná sebevražda, já to beru. Hele, určitě jako beru takovýhle sestřel taky jako. Dobrý, hele, Fester, ty to máš docela jako clear, teď všichni startují to protože... Když jsem tady. Ale tady bandita, nikdo mám na ně točit.
Není tady v blízkosti. Jenom vidím ho, podle mě. Nejbližší je Colt. Ten se taky rozhodl. Majku, zabil jsi oba dva nepřímo. Aha. Tak jako poslal jsem po nich dvě R77 a jednu R27 ERko jako, ale... Asi to na ně bylo moc, dostal infarkt. Aha. Cool, cool. Nic, ale já se asi vracím na letiště teda bukra. Jako. Juj. Jsem bez Béňa. Jo, a jo? Mistrálka, bacha. Mistrál. Mistrálka, 3, 4, 1, 12 kilometrů. Mistrálka. Jižně od toho, od té řeky. Jo, vidím. Už po něm letí, už po něm. Když tak až budeš moc lightningu, po mně někdo jako jde, nebo jenom letí mým směrem náhodně? Okay. Když už po tobě jde, tak je nějakých 70 kila. Okay. Já letím na 90 RPM, jo, takže šetřím, je o to. Když můžeš stáhnout, jakože takhle faster je od tebe nějakých 20-30 kiláků. Dobrý, tak já zapnu i stroboskopy a tím ukážu, co si o nich myslím a letím domů. Jako nejbližší bandy, tak tobě je nějakých 68 kilometrů. Mhm. Takže to si docela sem. Jinak, kam chceš přistát, ty byli jsi? Jop, co je nejblíž prostě, já fakt si nemůžu moc. Tak ty byli jsi je 088. Blíž je Soganluk, ale no. No taky tak, 088 a můžeš si vybrat. Dostal ten point jako na srovnání, jestli půjdeš na ty byli jsi nebo Soganluk. Tak, Festre, hele, ta gazelka ještě žije. Nebo to nebylo. Festře, máš tam 3 F-15, 72 km, 265. Ok, naberu vešku. A to PL5 vůbec ne to. Co s ní zneudělal? Ona je taková. Ta gazela, že jo, když má ještě ten speciální kryt na ty, no, jak se to jmenuje? Na výfuk prostě, no, z rotoru, tak ona má strašně maličkou tepelnou signaturu, ale fakt jako extrémně malou. Ty vám nestihnu nabrat tu vešku asi. Ten jeden je hrozně vysoko. Ty ostatní jsou normálně, už po tobě chci jít. Oni třeba tady, když lidé lítají v partě, tak jeden lítá vysoko, třeba 40 tisíc stop. A dělá radarový průzkum pro ostatní, co lítá nízko, že jo. Fertře, na levé straně máš dvě F-16 naše, jo? Po mně letí něco? Jo. Ne, jo, letí. Buď dva Amrámy, nebo jenom jeden. Vidím jeden. Já teď nevím, ten přední letí asi po tady jiným. Jo. Tak jeden Amrám po tobě letí. Můžeš točit pravou hod nejspíš. Takovou delší pravou. Delší pravou. A protáhlej. A nebo levou, teď už jako je to defended. Takže na tobě, jestli chceš jakoby z boku do nich, anebo ze předu do nich, no. Okay, já otočím a vypálím. Okej. Takže by tady ten Amram trefil. Tak ne. Takže ten Amram ještě docela jako živej, tyvo, jako na to, že už měl být zdefenděnej. Bacha, ten Amram ještě žije, jo, je napravo o tobě na tvý 9. hodině. Takže to... Leť rovně, anebo... Jo, jsi safe. Pokud se neotočíš přímo do toho Amrámu, tak jsi safe. Hele, dva jsou nízko, ten uprostřed je hrozně vysoko. Ten aha, nejbližšího máš 291, 21 kilometrů nízkou, přesně u země. Jestli ho nemáš točkou tu levou, jako, že hodně rychle. Teď je 3,00, 12 kilometrů. Letí po tobě Amram, toč pravou, hodně rychle. Defend. Tak němu spíš i escape kurz. No escape kurz je 0,81, no, ale ty tam se hájí točí, no. Toč pravou, ještě víc, ser na to, toč pravou. Levou, ty vole, levou. Jak levou? Vytočil do Amramu. Ty jsi dyslektik, já jo, ty vole. Kurva, vole, já si furt pletu. Teď si možná mrtve tvej další Amram, musíš defendit. A to nešlo. To je v prdeli, tam byly dva, jeden byl blízko, jeden, kdyby se netočil. Já jsem ho nemohl loknout prostě, vole, na toho radaru skurvený.
Mhm. Ale musím říct, že teďka aspoň EOčko mě fungovalo. Jako radar byl takovej jako nic moc, proto jsem ho teďka při tom druhém letu ani nepoužíval, ale na to EOčko jako ty ruský stroje fakt jako fungujou, no. Já jsem spíš na EOčko to lidi berou, hele. Já jsem to bral i jestli na vertical scan, ani na něm to nechytlo. Jo, no, hele, přesně takhle jsem umřel v minulý hře, jako letila na mě hot 18, prostě 10 km přede mnou a vertical scan, nevidí, dobře, přepnu na borosite, koukám přímo na něho, jak se ke mně blíží, nic, prostě, tyjo. Tak jsem ještě, už jsem jako přepínal na helmet, lock a už jsem jako byl mrtvej, nevím, David Koisken, že jo. Nezapomeň, že vertical a borsight myslím, že mají na ruských 5 km, jo. 10. Nebo 10? 10, jo. Já, nebo takhle, jo, 10 km range. Já ho měl v range. Jo, je to, hele, na amerických je to 10 námořních mil a na ruských je to jenom 10 km, takže je to menší, jako znatelně. Ale i tak prostě nebyl důvod, aby ho to nechytlo, jako. Jasně. Hele, ano? Když jsi na tom EOSku, tak používáš ten náměr toho letadla. Tam je ten indikátor na to, aby jsi to srovnal přesně. Počkej, indikátor letadla, to si teď nevím, o čem konkrétně mluvíš. Na head-upu, tak na pravý straně je vlastně náklon toho... No ano, jak měníš elevaci, no, jasně. No, a vždycky jakoby, když dojedeš na tu svoji elevaci na nul, protože ty na něj míříš třeba, ne, víš, že tam no. Je. Tak to prostě srovnáváš co nejvíc s tou elevací a to funguje i u radarů a jo, jako... no samozřejmě, ale tak když seš v borsajdu, tak míříš borsajdem, jo? Jo, jasný, to jako, a nebo vertical scan tam to taky neřešíš, že jo, samozřejmě. K tomu se nikdy nedostanu, jako tady na ty blízký. A já se k tomu bohužel dostávám a jako třeba a jak lítám... Většinou, když už jsem jako takhle blízko, že už ho jako i vidím, tak jdu do helmy prostě na pět, na tu nohu. Já mám, že jo, já jak jsem nejvíc takhle nalítal v těchto těch situacích na F-15, tak prostě je, že jo, já mám z F-15 prostě instinktivně prostě vertical a že jo, nebo boresight, jo, když ho vidím takhle. A samozřejmě u těch ruských strojů asi je lepší jít rovnou do helmy, ale to je prostě zase moje neskušenost, nicméně stejně si říkám, proč by ho to kurva nel. Helmu a 73, nebo když... No. Když je daleko, tak ještě ETčko a potom 70. Jo, tak to mě říkat nemusíš, to ale zase jako vím, no. A ty ale vím, prostě, jako co já jsem si třeba zkoušel v singlu, tak mě vždycky přišlo, počkej, teďka musím mít na přistání nepokonit to. Kde mám airbrake tady, dobrý. Vždycky mi přišlo v singleplayeru, když jsem si to právě zkoušel, tak mi ten boresight jako i vertical scan u těch ruských strojů připadá, že funguje úplně nádherně. Úplně stejně jako prostě ta helmet lock, jo. Já prostě nemám zkušenosti, že by to fungovalo nějak jinak. Ale potom prostě vždycky jdu sem a nevím, no, nechce to lokovat. Nevím, jestli to je jako v mulťáku nějaký problém specifický, nebo je to někde jinde. Nebo je to ve mně, že fakt něco dělám blbě a nepřijde mi to. Jo, já si potom třeba dívám na záznamy, když já to jako nahrávám. A stejně prostě, nevím, no. Mě nejvíc štve poslední dobou to EVR-ko ruský, že nebere ty rakety, co jsou loftnutý na. No, ale tak oni to Američani ten loft jako vymysleli i kvůli tomu, protože tak to v reálu fakt funguje, co já no, vím. Jasný, no, ale třeba mělo by, když to letadlo jako nakloníš, tak by to jako mohlo vidět. A to se mi zdá, že to EVR-ko jako zůstává jako nějak staticky prostě no. Jako do těch os. No, jako to asi staticky asi úplně ne, ale otázkou je, jak moc dobře je to simulovaný, no, v tom DCSku vůbec tyhleto, no. Tak máš tam nějaký, jakoby, čidla, viď, který jako... Já vím, já jsem se i díval, jsou na internetu obrázky, kde ty, jakoby, máš nakreslený, že jo, ten stroj v různých osách a vidíš tam, jakoby, ty úhly záběru jednotlivých těch čidel, kam, jakoby, viděj, že jo. Jo, jako na sučku. No. No. Tak myslím, že obecně to je nějaký... Nebo na F-15, ze všechny... Viděl jsem tyhle ty pro všechny Fleming Cliffs moduly, jsem viděl tohleto nakreslený i třeba pro A10Ačko. No právě to je... přijde mi divný, že když jako ten Amram letí tím obloukem, tak přece když ten senzor prostě nastavíš na ten Amram, tak by to jako mělo něco jako... Mělo by to pípnout prostě aspoň, ale ono no, nedělá jako vůbec nic. Jako, že jo... Ono, no... Jako chápu, jako... když letíš rovně, jo? Když letíš rovně a jako nečekáš to, tak chápu, že ta horní prostě polosféra, že je jako hluchá, jo, že tam není nic. Jo, ale právě si myslím, že když natočíš celý ten drak s tím čidlem,
Takže přece je píčovina, aby to... Aby tak to... jako zase otázku, já nevím, jak prostě to ruský RVRko tady, co je v těchto těch strojích, což si taky musíme uvědomit, že třeba to je proti všem západním strojům, co jsou tady, ty ruský jsou brutálně zastaralý avionikou, jsou prostě, že jo, o desetky let starší. Takže když si vezmeš tohleto EVR-ko ruský tady, tak já vůbec nevím, jak je citlivý. Jako třeba pro mě za mě, já bych sem se ani možná nedivil tomu, kdyby prostě ty Fox trojky měly ten výkon radaru tak malej, že to RVR-ko jako to nerozezná třeba jako. Nebo mu to díl trvá, jo? Já jako ne, fakt teď, netuším. Když, jak je... když máš tvrdý lockpack a už po tobě střílí, jako nalochtuje tě, tak už to ukazuje jako i vzdálenost, víš co, kdy dopadne ta raketa a takový věci, jako, takže já nevím. Ono jako... Vycházet ze zkušenosti a co tam mají DCS naprogramovaný, nevím, no. Co tam mají. Jako jo, no. Já jsem s letadlem, jo, jednou jsem letěl vlastně. A to jsem tam žádný EVR-ko neviděl. No, ale pravdou je, že ty ruský stroje mají hodně hluchá místa, jako jo, že... Prostě když o tom o tý střel nevíš, tak je fakt jako může trefit ze spousty úhlu a nedostaneš od RVRK ani pípnutí, jo. Ale samozřejmě, že jako manévruješ, měl bys to pod určitýma úhlama dostat a otázkou je, proč potom ne. To by bylo dobré se třeba podívat na tyhle situace ta raketa, na tak view. To je třeba, když je ta raketa v tvý hladině a ty začneš točit od té rakety a natočíš to letadlo o, já nevím, více jak 40 stupňů v té zatáčce, tak to EVRko stichne. Protože jakoby ten úhel, jo, že se dívá vlastně jakoby nahoru, jo, v zatáčce. Takže to tam jako je nasimulovaný, jo. Takže jako, to je takový zvláštní, jo. No, říkám, na tak view se potom podívat a srovnat si ty úhly s tím náklonem letadla a zjistit, no, jestli opravdu to mělo vidět nebo ne, no. Ale jak říkám, ty dokumenty k tomu, jak tady na 27 je 11, jsou ty rozsahy třeba toho RVRK, jsou fakt udělaný. Takže není problém si to prostě porovnat. Dobrý pánové, hele, já už taky musím běžet, takže díky za polet. Jo, taky. Díky Lightningu za tady navigaci. Dal jsem si teda dva sestřely a další dva se díky mé přítomnosti zabili vozem, takže dobrý, jsem spokojený. Já mám jeden kamikadze, jo. No a snad se zase někdy se sejdeme na nějaký další vítání. Zatím čau. Zatím čus.